Shakes a fidget. Jo a... Co chceš? Mám dělat takhle okoly. A děkuji za 66 vyběratelů. Jsem ani dlouho nenatáčel, tak jako nechápu. To díky. A omlouvám se za hlas, mám něco v krku. Ale to bude dobrý. Jo. Okay. Dobré ráno. Já mám nějakou tu epiku. Musíme si promluvit. U příležitosti, dnešní příležitosti, A tady si. Dal 1000. Promluvme si. Dobré, ahoj. Dobré ráno. Si tady hraje tahle televize. Takže se mluvím taky. Tak. Dobrý ráno. Hodila by se mi pomocná ruka. Dobré ráno. Tu čoru obchodu. Tohle bych mohl koupit. Ale tak ničemu. Tak asi dám výdrž, už jsem měl 8000. A sílu dám. Takže co je to třeba? No já vstoupím do nějakého cechu. Nechci. Já jdu sem. Se mi zdá, že takhle budu mít víc věcí, jakoby. To je nechci. To taky ne. Ale tohle to je minus síla, takže já nevím. Já to koupím a dosadím si to. A jo, vlastně já nemám peníze. Tak já to pro vás udělám. Ne. Mně to nejde. Proč mi to nejde? Proč? Server není dostup. Dobře. Tady zahrajeme nějakou tu hru, aby si dělali. To trvá miliardy let. Dost řečí. A tady si. Tady jsem chtěl. Hodila by se mi pomocná ruka. Dejte mi nějaký pořádný věc. Něco ti musím ukázat. Dobrý ráno. Dobré ráno. Dobrý ráno. A tady Nice, si. level 15. To je na pohodu. Jako můžu udělat sérii. Dobré ráno. Ale epická věc, to beru. Nice. Vyznáš se tady? Dělám Ahoj. klíčka.
Mega pohoda. Hodila by se mi pomocná ruka. Hledáš práci? Nějaký něco. Hej, Dobré ráno. Hledáš práci? dobré ráno. Ahoj. Na to nechci. Hledáš práci? Dobré ráno. Co chceš? Hledáš snad nějakou práci? A tady jsi. Můžeme si vzájemně pomoct. Ahoj. Něco ti musím ukázat. Jsem to pro vás vypil, jo, aby to bylo nějak dlouhý. Já jsem máčkl na video. Dělej. No, konečně. Super. To jsem nechtěl. To je jedno. Abrakada. Hej, ty tam. Jo, ty. Dobré ráno. Tohle. Dobrý ráno. A hele, můj nový panoš. Můžu ti pomoct? Tak to je úplný. Takže tohle to beru. To je tohle. Potom to já prodám. A prodám. A tohle to si nechám. Takže mám epiky. Čekaj, já si něco koupím, nějak ten náramek, aby jsem mohl mít. Náramek, nějaký náramek. Dobré ráno. Magie, kouzla a tak podobně. Tenhle náramek je docela špatný. Já beru tenhle. Tak. Aby jsem to už mělo plný. Já mám 169 korun, WTF. Tak já třeba něco můžu nakoupit. Já si pak budu šetřit na příští díl, to bude v neděli, zítra. Si budu šetřit na houbičky a doufám, že našetřím nějaký na tohle. Ne, to nenašetřím. Co chceš? Dost řečí. Budu přeskakovat reklama. Ach jo. Už to bude.
tady si. Epika! Lulové. Nice. Tak to je mega najetý. Další epika? Tak já se nemůžu, protože tady už nikdo není. Tak to je easy. Jestli peníze budu ne, já to dám do 200. Do 180. Zkusil bych nějakou tu arénku, takhle bych se chtěl dát proti někomu. Třeba proti tomuhle. Tak toho zabiju hnedka. To jsem vyhrál na pohodu. Má pomalé. Já budu tady potom zabíjet. Jestli něco koupím. To si tady pak nechám. Dobře. Asi pro dnešek by to bylo všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte hodit odběr a zvoneček a like, budu za to hodně rád. A já se s vámi loučím a zatím čus.